Před chvílí jsem byl v bezobalém obchůdku Vlašim a za Blaníkem je v podstatě asi můžu říct dvorní dodavatel do bezobalů Mr. Salátov, který dělá spousty zajímavých věcí. Pokecáme, třeba něco ochutnáme, uvidíme, ale nejdřív se musíme přehoupnout přes ten Blaník. Nakonec jsme se sešli pod Blaníkem. Přes Načeradec jsem jenom projížděl. Jak vznikají vlastně ty recepty? No já strašně ráda jim. A právě se mi začalo stávat, že mi přestávalo chutnat. Jako, že prostě bylo to těžké si vybrat jako něco k jídlu. Plus k tomu teda vždycky tuna všech možných obalů, tak to mě prostě strašně znervózňovalo, tak potom, když se nám narodil Zlatan, tak na mateřské jsme začali dát s tím naším biznesem. A zkusili jsme fermentaci a zjistili jsme, že je to strašně dobrý a docela jako jednoduchý. A potom se k tomu přidalo vaření veganských meníček. A to je pro mě velká zábava používání těch sezónních surovin. Třeba teď v úterý budeme mít polévku z květového bezu, kterou kde se sbírá? Tady někde v okolí? No tady jsou taky taková rodinná firmička, kteří mají tady bezové sady a pěstují bez teda na květ i na šťávu. Takže od nich. To jsou naši strávníci, takže my si to tak jako se tak vzájemně. A ty obědy vím, že jo, normálně ty kimči je tak máte balený ve skle, ty obědy balíte teda? Obědy dáváme do rekrabiček, to tady vůbec jako nikdo nemá, ale já když jsem se to o nich dozvěděla před pár lety, tak jsem si říkala, to musíme jako nějak s nima začít jako spolupracovat, protože to je jako naprosto perfektní. A proč by to tak nešlo, jako když je to úplně jako bezvadný systém, mi přijde. Máme e-shop a tam si může, kdyby někdo chtěl, tak si může objednat. A nebo může přijít podpořit svůj bezobalový obchod a nakoupit tam. Asi do 8 zhruba. Ale právě my chceme určitě do nějakých korporátů nebo takhle, že prostě chceme vlastně, aby to bylo sdílený, sdílená myšlenka, aby to nezaniklo vlastně jenom proto, aby jsme jako na tom nějak třeba jako vydělávali, jde nám i o ten princip vlastně jako ty přírody a o to zachování tohohle bezodpadového a bezobalového vlastně smyšlení. Co to tady teďka ty děti mlsají? Děti mlsají, ano. Naše děti mlsají, protože doma nemáme nic jako žádný klasický mlsání, jako čokoládky, brumíky a takovéhle věci, tak děti rádi vezmou za vděk i tady kvašenou řepou, kvašeným zelím s červenou řepou a skřenem. Počkej, dáme ještě tady Tomášovi ochutnat. No. Měla by se jižlička po každém jídle. Funguje to krásně na střeva a na vlastně střeva jsou propojený s psychikou. Ještě potom dáme něco jiného. Křen, zelí, jako základ je zelí, že jo, a tak tam řekáme kefir. No, co tady máme dál? Ano, další. Tady máme vlastně tři druhy kimči. Aha, děláme kimči, máme klasický veganský kimči. Jakože tam není tam ústřicová nebo ta rybí omáčka. Jo. Podle mě není moc ostré, no jako těch výrobců je spoustu. No jak se lišejí teda ty tři? To je podle pálivosti? No potom děláme tohle vlastně úplně bez chili, jako nepálivé, takové dětské. No a pak máme kimči s ananasem. Wow. To jsem někde viděla, jsem si říkala, že to musím zkusit, tak jsem to zkusila a jako pálí tě kimči. Jsme to zařadili taky. Zajímá kombinace se. Je to dost pikantní, jako, že to je podle verze. Já mám kimči rád, takže to je jako super. Já myslím, že kimči má rád, no každý ne, někomu to jako smrdí, ale kdo ho nemá rád, tak ho pravděpodobně ještě ani neochutnal. No jako postupem času nás to rozhodně rodině pozvedlo, jako co se týče jídla.
všichni si myslím, že jako nakonec i já jsem rád, že toho masa nejím tolik, že jako jenom tak občas na nějakých narozeninách a oslavách a podobně, kde nás jako pozvou. Tak to samozřejmě tam se obejde bez masa, ale jako dá se to opravdu jako jíst každý den, což je prostě skvělý. Jsem jako toho jídla nečekal. Jakože to chuťové je tak jako člověk uspokojí, no. Že tam nehledá. A jako, že třeba do měsíce člověk jako úplně se mu jako zbystří chutě, což jsem jako vůbec nečekal. Jako. Nechceš? Jako oproti tým monodietě, ještě jako knedlíkový. No, to je hezky nazvaný. A jak se vaří třeba i ve školce a ve škole, jako, tak tohle je prostě neuvěřitelná pestrost.